starý znaměšky, to si přemění, ale něco tady je. Tondo, zdravím tě. No to byl. Kamarád. Čau, čau. Vyčíme z Hradce, máš to tam dobrý. A dobrý. Ale já jdu ze Čumperka, taky dobrý. Jo, dík, přímo po naší trase. Pozdravuj Lukáši a pěkný víkend přeju, měj se. Jo, tobě taky, ale šťastný dolet a hezký víkend, dobrý, mějte, čau, čau.